Hezky, dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, frekventanti. Já vás vítám na naší druhé slávě, a je to druhá prodloužená, takže hezky, dobrý večer. Vy si můžete objednávat, dámy, na posled kapesníček, pokud jste si neobjednali kapesníček, takže dnešní večer je poslední možnost si objednat kapesníček, ano? Dále si máte možnost koupit slavnostní pokázku na večeři, která bude ke konci kurzu, a pozor, tu poukázku, kterou si koupíte, taková vstupenka, tu musíte si vzít sebou potom na tu večeři. No a třetí věc je společná fotografie, bude na závěrečné zde, a tuto společnou fotografii si můžete taky už zakoupit. Takže to jsou takové kupní tři nabídky. Ano, za všechno se platí, no bohužel, tak to je. Tak. Nikdy neukázne, láska mezi